Jiří Kopáček, hydrobiolog působící v Biologickém centru Akademie věd v Českých Budějovicích. Na Šumavě zkoumá dopad kůrovcové kalamity na lesní, půdní a vodní ekosystémy. Náš výzkum Plešného jezera se především zabývá studiem rychlosti zotavování přírodních systémů z acidifikace, to znamená způsobení kyselých dešťů, které vrcholily v 70. a 80. letech. A v současné době se zabýváme i tím, jak kvalitu jezera, půd v povodí a celého ekosystému povodí jezero ovlivnil kůrovcový žír před 10 lety. Vodu v šumavských jezerech a jejich přítocích sledují jihočeští hydrobiologové už od poloviny 80. let. Šumavu přitom považují za unikátní lokalitu, a to v celosvětovém měřítku. Všechny ostatní šumavské jezera, všech 5, které jsou na české straně a 3 na bavorské straně, byly extrémně acidifikované v době vrcholného znečištění atmosféry, v době těch kyselých dešťů. A od revoluce se vlastně podařilo vyčistit atmosféru úžasným způsobem. Vlastně celá střední Evropa se stala skumavkou pro zbytek světa, protože jsme snížili emise síry o 90% a emise dusíku asi o 50%, což se nikdy na světě nepovedlo. Nás zajímalo, jak rychle se ten systém zotaví. A do toho přišla v roce 2004 ta kůrovcová kalamita a zcela změnila ty poměry odtoku živin iontů a zcela změnila ten svět. Takže najednou jsme začali studovat vlastně nejen zotavování, ale i efekt vlastně toho kůrovcového žíru a té bezzásahovosti na kvalitu vody a oživení, jak v té terestrické, tak té vodní části toho systému. No. To jsou všechny ty mrtvé stromy. To, co přežilo, jsou většinou mladší stromy, které byly mladší než nějakých 60-80 let, protože ten kůrovec si hlavně pochutná na těch stoletých a starších stromech. Tady byly stromy, které by staré 500 let, třeba které odumřely. Většina podobných sledování obvykle začíná až po samotných kalamitách. Protože je ale Plešné jezero zkoumáno dlouhodobě a nachází se v bezzásahovém pásmu, přinesl tento výzkum data, která lze využít v biogeochemickém modelování i jiných lokalit. Teď odebíráme jeden z těch povrchových přítoků a tyhle ty povrchové přítoky jsou zajímavé tím, že mají vysoký obsah organických látek, což je vidět na tom, jak ta voda bude barevná, až neberu do té lahve. Zároveň mají hodně fosforu, což je důležitá živina pro řasy v jezeře a díky tomu, že tohleto jezero má vlastně největší přítok fosforu ze všech šumavských jezer, tak je i nejbohatší na život. A to byl jeden z důvodů, proč jsme začali sledovat, protože intenzivně z těch 5 šumavských jezer sledujeme pouze Plešné jezero jako jezero s největší koncentrací fosforu a potom Čertovo jezero, který je nejvíc acidifikované. No, hlavně nás zajímalo, jaký bude mít efekt to odubření stromového patra. Jestli to zesílí tu acidifikaci nebo naopak sníží. A ukázalo se, že to ten efekt acidifikace zesílilo přechodně v povodí a i v jezeře. Ale pak ten výsledný efekt přispěl k tomu, že ten návrat acidifikace byl mnohem rychlejší. Díky tomu, že se veškerá biomasa nechala v povodí, tak se uvolnili bazický kation, jako je vápník, hořčík, draslík, z toho jehličí, z kůry do půdy. A ta půda, která byla oslabená těma kyselýma deštěma, která byla vyplavená, tak se strašně rychle zotavila. Když jsme vzorkovali půdy tady v tom svahu, tak jsme procházeli normálně hustým, zrostlým lesem, kde na zemi bylo jenom jehličí, žádný zmazení, protože to bylo tak zastíněné, že tam nic nerostlo. A teď je to prostě během pár let zakrytý novým lesem. Dodnes se vedou vášnivé spory mezi odpůrci a zastánci zásahu proti kůrovci v rezervacích a chráněných oblastech. Výsledky tohoto projektu umožňují především použití vědeckých argumentů. Obrovský význam to, že se nezasáhlo, mělo i na zmazování toho porostu, protože se nezničil ten horní půdní horizont, který nese semena již klíčivosti několik let, takže v okamžiku, kdy začalo svítit slunce do povodí, se začal strašně rychle zmlazovat ten porost. Objevili se semenáči, o kterých jsme, nebo i v polohách, kde jsme netušili, že vůbec mohou být na 1300 metrů, jak úžasně rychle se ten les zmlazuje. Další obrovskou výhodou bylo to, že když do toho nestoupil člověk, tak se dala šance těm přírodním invazním rostlinám. Takže dneska tady máte spoustu jeřabin, které mají tu výhodu v tom, že koření hloubš než stejně starý smrky a vytahávají živiny z těch půdních horizontů, kde jsou pro smrky nedostupné. Takže ta půda se začíná zotavovat i díky té přirozené sukcesi lesa. pH vody vzrostlo
během pár let na hodnoty 5,5, hodnotám 6, která naposled v tohletom jezeře byla někdy před kolem druhé světové války, no, v 50. letech. Plešné a Čertovo jezero jsou dnes jedny z nejlépe sledovaných lokalit na světě. A na výsledky projektu, který vyvolal velký ohlas i v zahraničí, už navázal tým Jiřího Kopáčka ve svém dalším výzkumu. Cílem současného projektu, který jsme začali řešit letos v lednu, je tenhle ten celosystémový model rozšířit ještě o cyklus fosforu. Že si myslíme, že všechny ty cykly pracují dohromady podobně jako kolečka v hodinovém stroji, a pokud se jedno zrychlí, nebo zpomalí, nebo se zvětší poloměr, tak se rozhodí celý hodinový strojek.